Mám pro vás připravený poslední letošní nápad na zdobení kraslic, respektive na výrobu originálních vázíček na takové drobné květy či osení, které můžou sloužit na zavěšení třeba na větvičku nebo jen tak na dekoraci stolu. Musím využít toho, že mám v ateliéru ještě spoustu vyfouklých vajíček a tak vám přináším poslední nápad na takové rychlé zdobení. A co k tomu budete potřebovat? Vyfouknutá vajíčka, a to jak bílá, tak i hnědá. Klidně ty vajíčka můžou mít větší otvory od toho vyfukování, věřte, že v tomto případě to vůbec nevadí. Takže vajíčka si připravte a libovolný počet. Já jsem si jich tady připravil rovnou 2, 4, 6, 8, jo, 10, 10 vajíček, a to z toho důvodu, že to byl jaký rychlý nápad, takže jich klidně můžu vyrobit více. Dále budete potřebovat černé a bílé fixy, klidně si můžete připravit i tušku na předmalování, ale není potřeba. Tavná pistole. Potom velkou roli v tomto případě budou hrát manikurní nůžky, mám tady připravené dvoje, jedny menší, jedny větší, a poté budete potřebovat papíry. Můžete použít jak ozdobné, tak i klidně buď to jednobarevné, nebo i klidně barevné papíry, to záleží na vás, nůžky a buď to nějaké květiny ze zahrádky, anebo já tady mám připravené osení. To je vše a můžeme se rovnou pustit do práce. A nejprve začneme tím, že si ty vajíčka musíme nastřihnout. Dobré je použít nějaký papír nebo staré noviny, protože tady z toho bude docela nepořádek na stole. A teď na řadu přichází ty slíbené manikurní nůžky. Jimi musíme odstřihnout vlastně ten vršek toho vajíčka. Snažte se to dělat opatrně, aby vám to vajíčko neprasklo. Takže si to opatrně nastřihněte. Ono pak už to půjde lépe. Ta špička je taková na to horší. Tak. Ještě si tady trošku zastřihnu, aby se mi tam vešly ty menší nůžky. Tak. Mám odstřiženo to, co jde. A teď přichází na řadu tyto menší nůžky a jimi to vlastně se snažím jakoby zarovnat. Ta velikost toho otvoru, to záleží pouze na vás, jak moc chcete vlastně tam dávat těch květin nebo toho daného osení. Takže já ještě chviličku si s tím pohraji. Vidíte, ty skořápky z toho opravdu jako lítají. Tak. Tady je ta blána, takže tudíž toto vajíčko bylo vyfukované letos. Takže takto opatrně pomaličku to dostřihnu a poté vám ukážu v zápětí, co s tím dál. Tak a otvor mám nastřižený, takže teď už si dám tento papír s těmi skořápky stranou a teď si možná říkáte, jako vázička dobrý, ale dole je ten otvor, co s tím? A na to mám jenom velmi jednoduchou a rychlou odpověď. Využijte tavnou pistoli a normálně tady ten otvor zalepte. Já už mám tavnou pistoli rozehřátou, takže vám to hnedka ukážu. Vidíte, jenom takhle jednoduše to zalepte tavnou pistoli. Já chviličku počkám a udělám ještě jednu vrstvičku. A vlastně vázička je hotová a jak si ji nazdobíte, záleží jen na vás. Můžete tam klidně přilepit stužku a pověsit to na větvičky, ale my si z toho uděláme takové hezké, veselé zajíčky. A otvor mám zalepený. Tady byl sice trošku větší, tak tam toho lepidla bylo trošku více, ale třeba někde, kde ten otvor je opravdu malinký, tak stačí jenom kapka lepidla a hnedka je ten otvor zakrytý. Takže já jsem si tímto způsobem připravil 10 vajíček. Vidíte, že to není nic složitého, ani nějak časově náročného, je to opravdu střih, střih a hotovo. A teď přichází na řadu ta zábavnější část, a to je zdobení a malování. A to vám také moc rád ukáži. Kdo by si chtěl tu práci usnadnit, tak klidně může použít i tušku
a ten obličej si lehce předkreslit. A není to nic složitého, je to opravdu jenom srdíčko, čumák, pusa, dvě oči a ty bousky si můžete předkreslit teď, a nebo je klidně můžete až posléze namalovat černou fixou, až to budete obtahovat. A na to samotné malování nejraději používám tento černý fix, který je vlastně oboustranný, z jedné strany má širší hrot a z té druhé má poté hrot uší. Takže teď přichází na řadu to obtahování a to je opravdu strašně jednoduché, takže jenom černým fixem obtáhnu to, co jsem si tam namaloval. Takže jedno oko. Druhé oko mám také. Teď obtáhnu ten čumák a potom si vezmu ten uší hrot. Tak. A začnu od toho krucánku, kdy tam si udělám tečku. A jenom to vlastně obtáhnu. Takže opět tečka. Tak, teď mám obtaženo, teď udělám ještě obočí. Tak a tváře. A tváře, tak to budou jednoduché tečky. A z toho půjdou vousky. A to samé ještě na druhé straně. Tak a zase. To by byla černá fixa a teď na řadu přichází ještě bílá fixa a tím to můžeme dozdobit, domalovat oči. Dotečkovat čumák. Takové jako jednoduché a rychlé malování vajíčka je hotové. S domalováním obličejů si můžete vyhrát a vlastně každý obličej může být trošku jiný. To už záleží jen na vás, jaký obličej se bude líbit právě vám. A klidně můžete i zajíčkům namalovat zuby, ať je vidět jejich veselý úsměv. To přece k Velikonocům patří. A aby zajíčci nebyli tak prázdní, tak jsem se jim rozhodl domalovat ještě bříška. Můžou to být kolečka a kolem čárky, aby to bylo taky plnější a hezčí. Nebo to můžou být srdíčka, a to jak v černé, tak nebo třeba i bílé variaci. Opět doplněné čárkami, černé srdíčko na doplnění, nebo tady jsem zkoušel taky rozmazaný vzor, taky čárky. A to se nejlépe dělá tímto poska fixou. Tak to je další ukázka, anebo tady opět ty čárky. Takže to je taky další tip na domalování zajíčku. A teď přichází řada na ty papíry. Z papíru vytvoříme zajíčkům uši a pokud nemáte takovéto vzorované papíry, tak nemusíte vůbec smutnit, protože úplně skvěle to půjde i s obyčejnýma papírama. Ale ty si můžete třeba ještě ozdobit. Jak? Pomocí papírových nebo klidně i plastových šablon, podle toho, jaké doma máte. Pokud máte vyřezávací stroj, tak si můžete
na takovém stroji zvaný Big Shot vyřezat drobné motivy a ty přestříkat pomocí bílého akrylového spreje. A protože jsem nelenil a ráno už jsem si stihl, než jsem se pustil do tvoření vajíčku, některé papíry ozdobit, takže tady mám nasprejované nějaké vzory, zkoušel jsem to i na šedý, takže i ten třeba využiji a také jsem to zkoušel na takový karton. Takže mám nasprejováno, já jsem tady k tomu použil plastové šablony, které jsou určené primárně na zdobení textilu, ale skvěle jde i je využít na mnoho jiných způsobů, jako právě třeba na práci s papírem. Takže já mám papíry připravené a teď se pustíme společně do tvoření těch uší. Chtěl bych vám také ukázat, jak jsem vymyslel ty uši, aby byly zajímavější. Jak jsem nasprejoval ty mandaly na ten papír, tak jsem si připravil šablonu, abych měl obě ty uši stejné a vlastně jsem si je obkresil, takže na každém uchu bude vlastně půl ta mandala. Ještě jsem si tady udělal i uši bez vzoru, kdybych to chtěl různě kombinovat a tady jsem udělal takový květinový a opět každý ucho bude trochu jiný. A až je vystřihnu, tak ještě dočárkuji a to vám také celé ukáži. A vlastně to samé bude i na tom šedém, kdy vlastně tady jsem udělal, že jedno ucho bude střed mandaly a druhé bude šedé, ať to je také trošku jiné. Ouška zajíčku můžete domalovat fixami a každé ucho klidně může být jiné. O to více to bude ve výsledku poté zajímavější. Chtěl bych vám ukázat ještě skvělý tip na to, jak ohnout ty uši, aby měly takový hezčí tvar. Vemte si k tomu jedno vystřížené ucho, tušku, a vlastně jenom jednoduše tímto způsobem. Můžete to trošku promnout v prstech. Máte krásně vytvarovaný tvar jednoho toho ucha a až je slepíte k sobě, tak si myslím, že to bude moc hezký. Když máte takto krásně připravené ty uši, tak teď přichází na řadu lepení a to už je opravdu takový finál, protože už máme skoro hotovo. A jak na to samotné lepení dobré je, ty uši si vždycky tak o půl centimetru, no ani nemusíte o půl centimetru, stačí prostě o trošku ohnete. Tak. A vlastně budete lepit na tu skořápku z druhé strany pomocí tavného lepidla. A jenom opravdu stačí takto za to ohnutí přilepit. Takže jedno ucho nám drží. A teď přilepíme ještě to druhé. Takže opět trošku lepidla. Tak. A už si zajíčku nám drží. A až do toho dáme posléze to osení nebo nějaké kytky, tak to krásně zakryjí tam, kde to byl lepený a budou z toho vyčuhovat jen tak hezky ty naše vystřížené uši. Zajíčci jsou dolepený a vlastně taková jarně velikonoční vázička je rázem na světě. Tak teď už je stačí pouze naplnit květinami a je opravdu hotovo. Jak se vám tyto zajíčci líbí? Mně moc. Je to poslední velikonoční nápad ode mě pro vás, ale nebojte, Velikonoce mi moje tvoření nekončí. Spíše naopak, máte se nač těšit, protože už teď mám v hlavě další nápady. Těšte se.